Doufám, že přijde dneska moje chvíle a Vánocům ty míle trochu zkrátíme. Tak jsem tu dneska správně a hnědou se mi hladně. Budeme pít. Podívejte se. Rum až z Jamajky. Krepsky. Dejte si. Zatím můžete počkat na manžela. A bez tím vás tuto potuční, jsme nerozluční, jsem zapotnou. Já mám strach, nevím co dám. A to vše jen pro svůj svět. Já chci smít. Mám v sobě líh a na srdci prach. Sochy miluje a odpočívá na nich bělostným peřím pádu. Já dám ti znamení, přijde čas, už nebudu se kácet. Nepoznal bych zármutku ani hvězdu. Oči by se mi rozevíraly, abych jimi mohl pohltit ten zjev. Jméno mé. Cítíš hned, já jsem má vás, já jsem tvůj malý zázrak, do smrti budu tě provázet. Nakonec se ještě hádají o placení. No tohle. Co to má
dva. Jak kdyby jste mi nenadával, ani bych vás neposlouchala. Na mě, i když nějaký mužský promluví plítně, hned si myslím, že je to klient. Tak tomu dám volný průběh a dívám se na strop. Dobrá. A teď mi řekni, jak jsi se snažila od našeho posledního setkání napravit. Dát se zase na správnou cestu cti. No, důstojný pane. Jak je zboží? Prašené ještě dřív, než jí uhodil. Haló? Ano, jistě. Jistě. Pro vás. Oficiálními večeřemi a milosrdnými gala koncerty. To je ubíjející. Zdržovat se s nějakou cuchtou z pochybného hotelu. Hora pro novici. Ha ha!
peaceful. Heaven for a mouse like me. With quiet by the least foot. Pets are banned in parties too. And no solicitations. Window seat with garden view. A perfect nook, yes, to read a book. I'm lost in my Jane Austen when I hear. Oh, say it isn't so. Now the flat below. From an opera wannabe in 13G. I guess the wind is sank a tide, a wogus ringing trotty. Thank you.
prý jsem přízemní tvor, že hledím si jen celý. Mňau! Jako zralá hruška. No ale to kňučení by mi snad šlo. Tak ještě jednou. A co je to dostat blechy, zelenoočko? To poznáš, jestli si hned neodsedneš. A zrovna si neodsednu. Ach ty hlupáčku, malý. Je mi s tebou dobře. Je! Zelenoočko, podívej! Tamhle je taková obluda. A má vepředu dvě velké oči. Ale to já znám. To je autobus. No dobře, teď já mohu zase jít. Ne, počkej. Měl jsem pozvat Zelenoočku na oběd, když se musí toulat. Ale teď nemůžu ani tam, ani sem. A co pak nemáš bousy, chytráku? To se mi dobrý maťape, ťape, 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 Nebereš se špatně, kotě. Musíš takhle. Pojď sem, ty plazile. Pojď sem, já tě roztrhám a zkuší ti nadělám překvení, že budeš všem myšům prospěch, ty plazbiško. Náhodou na myši jsem moc líp. Ale to bylo jenom jako, aby ses to naučil. Tou oděvu je nikdo zpěvu
a chceš rande půjci hned nám. Ale říkám, co celý svět se rozkočí. A je se řádný, celý svět je náš. Jen ať si kdo chce, pak řekne, co chce, my víme jen a jen si, že se žádný nás. Víme, kde vrátí, kdo to někde to svý srdce nestratí. Special need to feel the
Long overdue, but now hey, feel hey.
boys, so men, ABC, BBD. The East Coast family, never skip a beat. Now, while calling on South Street, jet black plans, plenty friends, all the curvilists they could be. Back in school we used to dream about this every day. Couldn't really happen, all the dreams just fade away. There was nothing singing them, they said it's so smooth. So we started the group and here we are, kicking it just for you, oh. One wonderful drop, one a manicure. Baby, I'm your, I wanna cater to you, boy. Woo! Let me cater to you, cause baby, this is your day. Do anything for my man, baby, you'll blow me away. I got your sleeper, your dinner, your dessert, and so much more. Anything you want, just let me cater to you. So done with wishing, you will still here. So sick of our song, so sad and slow. Why can't I turn on the radio? Nikdy.
tak pozdě. Ještě tě můžu zachránit. Od jedné kysec na hodin. To není pravda. Miloval nás oba dva, dal nám vše, co mohl. Nedal jen bratra, který mi ukradl život. Ne. Dal ti bratra, který tě chápe. A kterému můžeš věřit. Neříkej, jak to skončí, mám se stát, jak sám. Tady pro vás nic není. Nechte nás!